Hello? Any weapons, guns aboard this vehicle, sir? No. Good there, Mikey? One. Good there. How you want? Hello. Jako zip takhle udělaný, zajímavě udělaný. Halo, to je to učenská dráha, nějaký středisko. Je pěkně rušená. Tak ho rozsvítil. To je porazil Větnamčík. Ne. To stejný jako ve hře. Co je tady? Stopka v kopci. No tam. To je hezký. Ten jich má, tyhle, podívej se. Každýho jinýho. Budu dávat tomu. Pojď. Nemáš být to od okýnka?
3, 2, 1. Kilo. Máme 600